Pregnil. Vyndejte si na rovný povrch vše, co budete k aplikaci potřebovat. Balení obsahuje 1 ampulku s tekutinou a 1 ampulku s práškem. Dále dostanete 2 jehly, větší a menší. Velká slouží pro přípravu a malá pro následnou aplikaci a stříkačku. V neposlední řadě potřebujete dezinfekční tampony. Před použitím si vždy umýjte ruce. Vyndejte z krabičky obě ampulky. Vezměte si do ruky první ampulku s tekutinou a lehce do ní cvrkněte, aby veškerá tekutina stekla dolů. Ampulka má na sobě malou tečku. Obraťte ji tak, abyste měli tečku proti sobě. Zatlačte od sebe, až se vrchní část ampulky odlomí. Nemačkejte ampulku silou pro zamezení pořezání. Můžete pro větší bezpečnost chytit ampulku i přes kapesník. Vezměte si do ruky druhou ampulku a otevřete stejným způsobem jako první. Větší jehlu upevněte na stříkačku a sundejte kryt. Vložte jehlu do ampulky s tekutinou a natáhněte do stříkačky. Vstříkněte obsah stříkačky do ampulky s práškem, který se ihned rozpustí. Pomocí jehly opět vše vysajte z lahvičky ven. Otočte stříkačku s velkou jehlou směrem nahoru a odejměte velkou jehlu, kterou vyhoďte do k tomu určené nádoby. Umístěte malou jehličku pro aplikaci na stříkačku. Sundejte ochranné víčko a při pozici směrem nahoru na injekci lehce poklepejte, aby se uvolnily přebytečné bublinky. Opatrně zatlačte na píst, aby se z vrcholku stříkačky vytlačil přebytečný vzduch. Stříkačka je nyní připravena k aplikaci. Očistěte místo vpichu dezinfekčním tamponem a počkejte, až kůže opět oschne. Stisknutím kůže mezi 2 prsty vytvořte kožní řasu a druhou rukou vpíchněte jehlu do kožní řasy pod úhlem 90 stupňů. Kůži uvolněte a tlačte na píst stříkačky, dokud to jde. Počkejte asi 5 vteřin a teprve pak jehlu vytáhněte. Po vytažení opět oblast potřete dezinfekčním polštářkem.